Myšky chodí tu se, mají klapky jako špice. Myšky si a kvačkočka neslyší. A co jedu? Já tam budu ukazovat ty obrazky, jo? Mhm. Myšky chodí tu se, mají klapky jako špice. Myšky si a kvačkočka neslyší. Ano, a mě chytil ten krokodil, ten tady. On tě kousl? Aha. Jak to? A já jsem ho i kapl z kase tam. Jo. On se mi nalíbil. Aha. On byl na kyškavé, víš? Mhm. On byl mocený a pokousal mě. On se mě šel. A já jsem běžel na talíři a jsem už chytil mě ten krokodil už. Jo.